Dobrý jitro, puclíku. Hele, nemusí se toho štítit. Bylo to s cedulkou vyprané, málo používané. V té čtvrti bydlejí samý lepší lidi. Cizinci, to znamená diplomaty. Tak netahy mi sem furt něco. Vozkoušej si to. Aspoň si to vozkoušej, jo? Já jdu hnípat. Jste mi sežrali guláš? Já ne. Maruško! Mami. Nebudeš chodit v rozpuštěnej. Au. Drž! Netahej. Drž! Au. Mami. Tak dneska zas k tý paní architektovi. Přebalovat jí tam plíny, to je hnus. Co je? Ty nejíš? Nemám hlad. Nemám hlad? Jak to, že nemáš hlad? No, nemám prostě. Celý dopoledne o hladu? Budeš nemocná, Maruš. Něco jsme si řekli. Pojď. Fuj, to je teda humus. Halo? No tak se to ven, no. Kde? Hele, Monika, XXL. To zkoušíš, Monika. Dělej, pane, se to, děláš beku. Dívej, ochyť si to, chyť si to. Dostaj se, dobře, chyť si to. Nechte toho, debilové. Chuligáni, co to tady děláte? Víme již, že trojúhelníky dělíme na ostroúhlé, tupoúhlé a pravoúhlé. A my se dneska budeme zabývat trojúhelníky pravoúhlými. Jestliže máme
pravý úhel u vrcholu C, tak pro tu vrcholu C leží nejdelší strana přepona. Ostatní dvě kratší strany se nazývají odvěsny. A Pythagorova věta říká, že obsah čtverce sestrojeného nad přeponou pravoúhlého trojúhelníka se rovná součtu obsahu čtverců nad oběma odvěsnami. Tudíž C na druhou se rovná A na druhou plus B na druhou. Simono? Simono, co tam děláš? Vypočti mi podle Pythagorovy věty vzdálenost B. Ahoj, mami. Jo, v pohodě. Uklidím si. A mami? V kolik dneska přijdeš domů? Pozdějíc? Poslední bába dneska odpadla. Přijeli pro ní mladí. Ale ta bába na vozejku byla po koupání uznala. Já ti řeknu. Obcházet ty jich pracovský vily. A snad z toho budu mít křičáky. Tata je doma? Volal, že má nějaký školení. Školení, jo. Popela. Co je ti? Co? Uklidila jsi ten bordel v pokoji?
Otvírám ti. Nezvládnu to. Vždycky budu tlustá boule. Klíde. Já ti pomůžu. Začátek je vždycky nejtěžší. Ty jsi taková moje sestřička. Ale jeden blbec přivrátil kukavus, tak teď musíme dýchat přečichtou do balonku. A taky nás začali tak zvláštně zkoumat. Tedy psychologicky. Yes. Rozdali nám takový barevný čtverečky. Museli jsme pokládat na papír podle otázek. A ty? Co? Co já? No jakou barvu jsi tam dal ty? Hnědou, proč? Jsem u tebe hodný. Plnej flegmatik. Zaleze si do kumbálu a rodina mu může být ukradená. Herbert, přestaň mě už konečně napadat. Já to vydělávám z nás. Jsem si myslel, že bychom mohli to s tebou do Španělska. Prstem po mapě, ne? Ty jsi fakt kráva. Dostal u brněnského městského soudu za svou nevěru 4 roky vězení. Zřejmě tam ale bude déle. Zákon to porušil. Promiň, Květo. Hele, dnešnímu čtyřletému trestu by se měl... Chtěl jsem ti to dát až k narozeninám, ale když... Našel jsem je... kontejneru před italskou ambasádou. České republiky dostali od antimonopolního úřadu milion... jako nový. Přišla odhlásit obědy. No, na zítra? Tak to snad můžeš elektronicky, ne? Na zbytek měsíce. Jo? Máma si bere dovolenou, tak mi bude vařit. No, dobře, tak já jí to pošlu na účet. Ale ona mění banku, tak říkala, jestli bych si to tu nemohla vyzvednout. No, jak myslíš? A zítra mi přineseš potvrzení od mámy s mým podpisem, jasný? Jo. Děkuji. Naschled.
Ale se ti bude hodit. Sedmé podlaží. Šárko? Ahoj. To je moje kamarádka. Kolik ještě? 14 dní. Dokud nebudu mít propouštěcí váhu. Seru na ně. Prachy máš? Jo. Jsem. Abys tolik nežrala. Díky moc. Holky, terapie. Tak ahoj. Jsi fakt dobrá, Šárko. Ahoj. Hele, tohle je dobrý. Nemějte tedy starost a neříkejte, co budeme jíst, co budeme pít. Kdo to napsal? Nějaký svatý Matouš. Nedělejte si tedy starost o zítřek. Zítřek bude mít své starosti. Každý den má dost vlastního trápení. Dobrý věč. To jo. Dřív mě máma nutila se doma modlit. Kráva pokrytecká. Nazar, holky! Nechcete si s náma něco šlehnout, co? Odpal, feťáku! Good morning. Where's my good morning? Good morning. Ah, good morning, everybody. There's my friend Bruce. But today, my friends, I'd like to talk about our home. Everybody, please, home. Home. Veronica, could you please tell us something about your room at home? Is it big? Is it small? My room is big. Excellent. Marie, no sleeping time. What did you do last night? Co jsi dělala v noci? Look, Marie, please tell us something about our classroom. What's over there? The bus. What? Ah, very good. But the bus. The bus. Quiet. Again. The bus. The bus. The bus. Quiet. The bus. Quiet. Again. Shut. Well, it's not so funny. Hey.
Mařeno, kde máš lesbu číslo 2? Má chřipku. A neříkej jí lesba. Jelena vyměkla. Tak už půjdeme. Šílenej průser. Pojď dovnitř. Co se stalo? Máma mě zabije. Si představ, že ta kráva hospodářka volala mámě. Teď mě nutíš hrát. Dokonce mě každý den váží. Ale dávám si do podprsenky závaží. A co pilulky? Zabrali? Nevadí. Zkusíme ještě projímadla přiznat. Pojď sem, něco ti ukážu. Kravaťák. Můj nový fotr. Takový vymazlený vizitce má natištěno Managing Director. To má dneska každý debil. To bude zíraz. Na. Někde to vyhoď, ať mám vodní pokoj. Marie, co tam děláš tak dlouho? Je ti něco? Jsem na záchodě, to snad můžu, ne? Nemyslíš si, že se tam budeš schovávat? Tuhle poznámku mi budeš muset vysvětlit. Nadávali mi, tak co? Jo, nadávali. Tak to jsi to asi zasloužila, ne? A nelez mi do mých věcí, laskavě. Tak ona mi bude ještě nadávat. Co já pro mě dělám. Celý den lezu po starých lidech, ptám se s nákupama, se žrádlem, a ona bude drzá. Marie? No pro Krista pána, to tam snad budeš bydlet, nebo co? Marie? Je ti špatně?
Co jsi to, prosím tě, zase snědla? Ve školní jídelně to asi nebylo. Tam akorát třískáš talířem a vozeď. Počkej, já ti dám prášek proti bolení. Já nechci žádný prášek. Prosím tě. Nedostala jsi to už náhodou? Mami. Se nestyj, tak mi to řekni jako svojí mamince. No. Prosím tě, proč pořád zvracíš? Já nezvracím. Zvracíš. Nezvracím. Furt zvracíš, zvracíš i v noci. Mami. Prosím tě, takhle to už dál nejde. Já se z toho snad zblázním. Prosím tě, bolí tě někde něco? Nic mě nebolí. Musíme jít k doktorovi. A nepůjdem, já nechci k žádnému doktorovi. Mohla by to být taky slinivka. Ale babičce, když je špatně, tak to zní takhle jako jde ze zhora i ze spoda. To je prostě strašná nemoc. Ale já nikam nechci. No to můžu já. Mami. Mami, víš to? Víš? Chceš vědět, proč bleju? Chceš to vědět? Mami, prosím. Prosím tě. Běž se umýt. Trochu smrdíš. Zvedni to. To je... Vajgl. To asi vidím, že jo? Ale to není náš Vajgl. Ono to? To tady totiž byli jako opraváři a opravovali nějaké trubky na hajzlu. Dejchni na mě. Dej to sem, ty cigarety. Cigarety? Já nemám žádný cigarety, to já bych se ani nedovolil je použít. Dělej, čekám. Tam je ten dehet a nikotin tam je a toulen. Já fakt nic nemám. Tak ty. Já v kapsách nic nemám. No, tak triko. Mám se svlíknout do trenu. Když odkryju na kontejneru poklop, trčí proti mně noha, ale bez boty, jenom taková zabalená do špinavých hadů. Od hrabu sajrajt a tam normálně spí bezdomovec. Civí na mě, hotovej, děs. Nechte mě být. A štíhla jako proutek. Já chci spát. Ty Magore, vírám já, víc jsme tě málem odvezli do šrotovny. Tohle je ona. Klidně mě tam odvezte. A sešrotujte. Mně na tomhle posraném životě už nezáleží. Taky jsem ti takový kupovávala, co jsi bývala ještě taková hodná holčička. Nezáleží mu na životě. Co je to dneska za dobu? Rušíš. Tak jsem dal tomu Magorovi kilo. No počkej, ty jsi mu dal kilo? Podívejte, tahle má postavičku, jak by jsou struhovano. Se ti líbí? Tadle, takováhle vyzáblina. Ženská musí být rostlá, aby byla na co chytit ruky.
Vstávej. Vstávej. Přijdeš pozdě do školy. Ještě málo. Pojď dál. To musíš skákat třeba hodinu v kuse. Ty vado. Pak nežrát, ani nepít. A co kdyby tě přistihla máma? Je u soudu. Vysekává z průseru nějakýho lobbystu. A tu chřipajnu ti žere furt? Starý trik. Teploměr do čeje. To jsou ikony, co? Tohle tak dokázat. A ty bys taky chtěla? A proč ne? Že ona ze mě taky chce mít nějakou právnici. Ani náhodou. Tohle já nikdy nedokážu. Hele, něco ti ukážu. Nesmíj se, dívej se sem a tvář se vážně. Líbí? To jo. Mama. Ahoj. Ahoj. Dobrý den, paní doktor. Dobrý. Tak jak vegetujete, kopretínky? Co tvůj klient? Dostal aspoň pro vás. Nebuď drzá, Simon. Přinesla si Mařenko Simonce úkoly, ona je teď velice pozor. Ano, paní doktorko. Tady mi nemusí říkat paní doktorko. Já jsem Simona, můžeme si klidně tykat. Já jsem Marie. A jestli pak víš, co znamená jméno Simona v hebrejštině? Ne. Ta, která umí naslouchat. Tohle je teď v módě. To mi připomíná 70. léta. Mařenko, a co ty chceš vůbec studovat po škole? No, já nevím. Ty nevíš. To Simonka půjde na International School of Prague. Jestli se hodlá trochu učit. Mami. Ale ty se budeš učit. A Mařenko, jak to, že nevíš, co chceš studovat? To už bys měla mít ujasněné. No, já nevím, jestli vůbec chci studovat. Ty nechceš studovat? Taková chytrá holka. A co tomu říkají rodiče? Nevím. Jak nevíš, jaké mají povolání? No, máma je nějaká sociální pracovnice. No, vidíš. A tatínek? V jakém oboru pracuje? No, on je popelář. Thank you.
Marie, ty svačíš? Takhle se dnes cítíš? To vypadá jak nějaký psycho. Ty vole, pak nářez. Zdresný. Mařeno, já to tebe koupím. Dám si to nad postel. Se už ani nechce žít. Na dvůr. Senzace. Potom se netloustne. Šárka furt neprodám, neprodám a prodala. Ty jsi ku mně byla u Šárky? Jasně.